Tak, já jsem dostal od Tukáru takový velký dárek a to je to, že jsem si mohl vyzkoušet tenhle ten Chevrolet Camaro 453 koní pod kapotou z 0 na 100 km 4,4 vteřiny. Automatická 8-stupňová převodovka, ale co je ještě nad to zajímavý, je, že celá řada sportovních aut, a tohle je opravdu sportovní auto se vším všudy, bývá v interiéru trošku strohá, což tady vůbec neplatí. To auto je nádherný i vevnitř, jo? Je to celý obložený luxusní kůží. Sedačky Recaro jsou prostě sedačky, které byly kdysi, firma to dělala do Formule 1. A co je neuvěřitelné, vy si to napolohujete tak, že se tam cítíte opravdu jako v nějakém rehabilitačním středisku, jo? Což je fantastický. Ten volant, já mám pocit, že mi udělali přímo do ruky. Jo? Takže vlastně to svezení je nejenom rychlý a sportovní, ale taky strašně pohodlný a luxusní. Tak když se budeme věnovat tomu interiéru toho auta, tak vidíte, že ten panel je vlastně, na tom si děláte všechno úplně jakoby sami. A když se podíváte třeba na navigaci, tak abyste věděli, že jsem nelhal, ta navigace je samozřejmě v češtině. A je velmi pohotová, je velmi rychlá, můžete ji samozřejmě aplikovat po celé Evropě. A to je jeden z těch důvodů, nebo respektive jeden z těch zbořených mýtů, že ta auta prostě nekomunikují česky. Komunikují česky, komunikují s vámi přesně tak, jak vy umíte. Takže nemusíte, když si kupujete Ameriku, chodit do nějaké jazykové školy a učit se anglicky, je to zbytečné. Tukar vám to všechno předvede, všechno vás, se vším vás seznámí a budete naprosto spokojeni. A já jedu, ahoj! Jsme si povídali o tom, že americká auta jsou vlastně takovým nositelem mnoha mýtů. Těch mýtů, který se značí zejména tím, že jsou nedostupná. To, že v nich sedím tady tuto chvíli, ukazuje, že je to nesmysl. Že jsou extrémně drahá, že se na ně dlouho čeká, to je taky nesmysl. Protože ve srovnání jako úplně s tou stejnou třídou, tohle je třeba Chevrolet Camaro, který má 500 koní, tak ta cena je pochopitelně někde úplně jinde, než u celé řady těch jiných silných sportovních vozů. Takže to úsloví, nebojte se Ameriky, tak to sedí jako prdel na hrnci. A věřte mi, že až zjistíte, třeba zrovna na stránkách Tukáru, kolik to auto stojí, budete velmi překvapeni. Velmi překvapení, protože v konfrontaci s jinýma sportákama tohle je vlastně ekonomický auto. Když jedete rozumně, jakože po vesnici musíte jet 50 km hodině, auto si bere, teďka na to koukám, 5,6 litrů. Když na to šlápnete, samozřejmě ta spotřeba vyletí trošku nahoru, ale to se u těle sportáků samozřejmě předpokládá, proto to auto má tak silný motor. A kdo by chtěl to auto vyzkoušet, nebo prostě si ho pořídit, tak se obraťte na Tukar. Tam vám se vším poradí a určitě se mě budete moci svíst. No, nechci to přehánět, jo, ale já jsem chlap, který přece jenom je rád, když se za ním, nebo respektive za tím, čím ten chlap přijede, kamkoliv někdo otočí. A za tímhletím autem se otočí úplně každý. Je to prostě fantastický vůz. A teď se budu chvilku věnovat řízení. Nebojte se Ameriky, je to nádhera.